Sličné, mám pro vás něco daleko lepší. Masový vrah, Laže. Vraždil každý den a taky každou noc. Je to opravdu jako živý? Jako na divadle? Nebuď zase blbá, prosím tě. Jaký pak to je divadlo, tohleto? Figury jsou z vosku, tak je to panoptikum, ne? A teď se v boží bázni podíváme do lázní. Světlo. Tuhle jsme v lázních na Františku, vedle domu Urasa. Chodí sem hosti se koupat, vykvetla jejich krása. Tahle žena se nejdřív umeje a na mladíka se srdečně usměje. Dál pak se dívka hádí klidně, mladý zlosin zabije jí bídně. Staré lázně. Či nádhernější ta naše koupelna doma. Ta vypadá jako naše mlíkařka. Meč, dej si mlíkárně. Tma. Zde oběsil se jeden pohodný. Neb to byl člověk statečný a rozhodný. Měl mor. Nakažlivou nemoc. Nechtěl nakazit dále. Svůj život radši utěl nenadále. Jeho tělo tady na té skobě mrtvé visí. A už nikdo na světě ho nevzkřísí. Jako živej. Mrtvej, pověšený. A tuhle ten malý nešťastník byl ubit známým vrahem Mórem. Touhle železnou tyčí za minutu s kórem. Mór vypadal jako nevinný. Měl modré oči a na chvlíci. Zavraždil 6 lidí a skončil na šíbenici. Tuhle je. To jsem věděla! Co jsi věděla, kšeta jsi věděla, ti, marš! To musím najít do panoptika, to je normální blázen! Ta je blbá, nebo co, prosím tě, že... Rečte tudy, kde vám otvírá náš voskový skřítek. Jmenuje se Vítek. A on je šítek. Skončila prohlídka. Pro silné nervy a pro poučení, pro pány, kdo má zájem, máme zde speciální oddělení. Prosím. A tady vidíte ty různé choroby. Příjice, lues, co se přenáší, jsou nakažlivé. To je metla. Umřít se může i na to. Ano.
ale dnešní lékařská věda nás může před tím uchránit. Třeba takový náš milý, dobrý doktor Bethlehem z domu.